Nazdar psychopati, a máme tady Míru. Kane Korzo, Kane Rod, DJ. To jsi všechno ty? Já, hej. Jo. Jinak my jsme si vlastně psali dneska nebo včera. A ty co se ti jak ptal na tu oslavu? Pohledně, jak to bude s těma narozeninama, s těm oslavama v uvozovkách Meissnerosovi. Meissnerosovi? Tak to už bylo 13. jako oficiálně v sobotu, ale on jde furt. A dneska, ale dneska je právě dneska 18. To totálně oficiálko. Tak, ty oficiálko. Jsi do sáku, tak takhle blbičům. A mladeži, no. Dneska to je. Tady je fanoušek, který záhadně čumí na světýlko a chce tam strčit svoji palici, takže jestli tam strčíš, je to tvůj boj, kámo. Takže, co tam je? Je tam teda Meissneros? Meissneros chrápos! Už chrápe? Ne, tak pojď se tam podívat. Já mu zvracel. Ale vy se nějak znáte dílejc, nebo... My jsme se, známe nějakých 17-18 let. Se znáš? No jasný. Odkud? Od nádraží. Jo. Ale jestli... se znáte jako, že takhle třeba z ulice, že jste pokecali, nebo jste potkal? Já jsem s nima byl na ulici, jsem to zkusil žebrat s nima, dobrovolně jsem jo. S nima šel na tu ulici, tam na nádraží a šel jsem s nima žebrat a... Jak to dopadlo? Hele... Vyžebral jsi? 12 za 3 dny. Vyžebral jsi? Ale všechno se dá do vlastního foku, jakoby, jsem se dal pro všechny a... A to byla spíš taková jako sázka nebo oficiálně? Ne, to nebyla sázka. Jsi byl oficiálně jako... Ne, to nebylo ženy, sázka ani oficiálně, ale no. Prostě to bylo prostě pro všechny, že... No, jako, že jsi to chtěl vyzkoušet? Aby si to obnáší nebo... ten život, jo, víš? Takhle, chtěl jsi to být... Ale to je hele zajímavý, protože až se vrátím z Austrálie, tak právě bych chtěl něco podobného vyzkoušet a třeba týden. Jo, normálně se, ale jít normálně bez peněz, bez hadrů a všechno si vyfárat, najít si bydlení a žebrat. Ale musím se nějak zamaskovat, protože mě tady poznají, že jo? Ale co tady Meissneros? On už teda spí, jo? Meissneros, spíš? Stavi! Ne? Ale my jsme si volali před chvilkou tady s chlapákem s Mírou, že vy se znáte asi 17 let. Skoro 18, no. 18 let, proto říkám, stavím se tady a udělám mu takovou i vzpomínku videosák, protože je možné, že už se nikdy nevrátím. A co ty tady? Jsi tady sám? Nikdo nikde? Pacička, Pamela? Nebude nikdo, ale můžeš mě vytáhnout chudu dýka. Opět? Byla tady Šones, nebo co? Kdo tady byl, že ti tady vrazil kudlu? Ale můžeme říct, že ty jsi nesmrtelný, tobě kudla vlastně z břicha sama vyskočí. Takže co vy tady? Jo, ty už jsi tady dokapičkovaný, předpokládám. Zítra se stavím teda po obědě, pak Meissneros v neděli, to ti pak ještě řeknu, to samozřejmě si budeš pamatovat, jsem celý den pryč, to znamená, že jsem ještě v sobotu a asi naposled v pondělí a pak adios amigos, možná se už neuvidíme, protože je možné, dobrý, no, že mě tam... Mohu se přivést třeba kuře. Kuře? Kuře. Jako teď kuře, nebo na kdy kuře, nebo co kuře? Kuře? Teď se mě o ně vzalo, víš, kuře. Jako herec kuře, nebo kuře jako k jídlu, nebo... já nevím, jak je myslíš kuře. Kuře k jídlu. To by se zdálo o kuřeti? No. Takže zítra bys rád kuře? No. Ale nemusí být celý, může být třeba jenom půlku nebo čtyř. Tak ty máš takový mlsný jazyček na kuřátko. No, já jsem se zblázal. No, takže ty jsi tady takhle konzumovaný. Tady ještě budeš, nebo jdeš někam pryč? Já si myslím, že mají samozřejmě teda už asi si dá takzvaný noční klid. Tak asi pohov. Takzvaný pohov, noční klid, nebo budeš ještě pokračovat dneska v nějaký pijatice a konzumaci tady? Já tady nemám, protože tady mě kradou všechno. No máš tady ještě, koukám, pivos, to tady máš ještě pivos. No tak jenom taky tady, Bejraku, je tady no. Dotaz, tamhle od neznámého člověka. Jo, neznámý člověk, který tady plas. Co se děje ve starém městečku? Nic, to jdeš videosáky, ve starém městečku je nic, je tam Libora s Mončou. To se mě líbí, tohle. Jinak dneska jsem si volal čest. Lidi, dneska tady byli, jo. Byli, jak jsem říkal, přijeli, jo. No. A? Co ty děláš, ty šašku? Počkej, teď nevím, kterýmu z nás dvou říká šašku, jestli mě nebo tady Mírovi. Dík. Komu je, kdo je z nás dvou šašek? On ví, o čem mluvím, jo. Tobě říkal šašku. Ne. No. Proč mě? Nevím. Asi ses nezahlásil správně. Ale ne, co to vědění uměl. Ale já jsem řekl, že já jsem se mu správně zahlásil,
Jo, zahlasil správně a zařadil se. Aspoň jsem zahlasil panem Majorem Meissnerem, dovolte, aby se zahradil. Tak to je správně. Dárek mám dolešel, příště až budu. Tohleto. Obráceně, když jsi to říkal, že zařadit, ale já jsem říkal, že nejdřív musíš promluvit, ne? A pak jsem zařadil. Ano, dostal dárky, dostal píšky. Dostal píšky, jo, dárky. Máme tady maskovaný hlas. Hele, a... Já jsem řekl, že dárek mu donesou příště, že jo? Jo. Hele, Majsneros, není ti tady úplně takhle smutno, když teda Míra odejde a nemáš tady ani pacičku, ani Pamelku, ani Bednukitu, ani Šones. Ani Evičku? Ne, vůbec tady, co to je? Ne, jo. Ty jsi zracel? Ty jsi zracel, prej. Jsem slyšel, že jsi zracel a ty nikdy v životě nezracíš. Co to je? Že by vředy, žaludeční? No, co to může být? No ne, že jsi zracel. A co zracel, jako blitinu nebo nějaký šťávy? Jo? To hrál, to bylo, to hrál. On to nepoznal, myslím, že to hraješ. Ty to hraješ. Ty z toho nebyl. Ale jinak tady máš, co tady máš? Ještě dáme další, koukám, pivos. Tady to je zkonzumováno. Tu tady to je uklízený, prázdný. Kapičky dovezu zase ještě zítra. Máš tam asi 3 nebo 4, abych ti to vlastně dodal, než odjedu, neboli odletím. Jo, ale tam máš další vajnos. Ne, kapičky jsou ještě, mají stvenos asi čtvrtka. Takže jsi ještě jakoby ready. Kdyby se zbudil s náhodou lačný kapiček nebo pochutin, tak to tady máš. Hele, co ten vařič? Mně napadlo tady něco na tom ještě uvařit, než odjedu. Jinak. No, uvaříme tady něco, Meissnerovi. Jinak, domluvil jsem se s Meissnerem, já tě pak dám na sebe, na Meissnera, k Meissnerovi číslo na sebe, a že by nás nebude něco potřebovat. No tak to jsem teď jsem v trapu. Já jsme se domluvili s ním, že dáme si číslo na sebe. Jo, to můžeme, ale teď jsem v trapu od 23. 17 dní v trapu. Tak nemůžeme, protože já jsem tady měl dost lidí, no. A já se tobě nemůžu nějak... Když se k němu nemůžeš dovolat? Ne, přibližovat. Ano, přibližovat. Ale... Proč? No, jak to mám říct, no, tak... Já nevím, ne. Proč se nemůžete přibližovat? Protože on si asi nepamatuje, že já jsem měl tenkrát jiný telefon, který jsem mu dával. Ale ne, nejde o telefon. Aha. Já jsem tady slyšel jiný lidi. Ne. Cože? Ne. Míru, já, Míru znám. Aleš. Jo, třeba s tebou, nebo se mnou, nebo to... Proč jsi se uprdnul, krásně, kompars. Hele, já Míru znám už možná tak 10 let a tenhle ten kořen je absolutně v pohodě. Tenhle ten kořen, co? Já taky. Ty taky! Lukáši! S přízvukem Lukyho. Já tady ten kořen je úplně v pohodě, Míra je úplně v pohodě. Bratu, když si u nejmenho baru, mě ještě dluží pivo. Kdo? Ty mě. Jo. Jak to? Jak jsem tam se tam někde zaskakoval, jak jsme akci. No tak to ti samozřejmě vrátím, to se omlouvám. Ne, i pomáhal mě, ten kořen úplně v pohodě. Ten je v pohodě. A mě dlužíš 2 rumy. 2 rumy, vole. No ten mluvící kompart, ale nevíš ten. Meissner uklidil stůl, tady byl plný stůl bordelu a teď Meissner je to prázdný. Meissner uklidil? Meissner? Jo, bylo to plný bordelu a teď tady není nic, takže fakt? To uklidil. Hele, můžu se teda zeptat Meissnera, kdo to tady celý uklidil? To mě fakt vrtá hlavě. Uklidil to pacour, anebo tady někdo byl nějaký fanouškové? To mě zajímalo. Nikdo. Ne, to mě fakt zajímá, kdo to uklidil tady. On. Fakt to uklidil Meissner. Já jsem šel nahoru a byl plný stůl. Ale ne, myslím tady to, ten bordel okolo, kdo byl. Kdo to... Stůl. Stůl ne, kdo Meissner tady uklidil tady ten bordel okolo? Fakt to udělal pacour? A to už je znova bordel. Ale fakt pacour? Jo. Že ne, řekni, kdo to byl. To je kravina, mně se taky nezdá. A byly tady nějaký fanouškové, nebudu to uklízel, jo. Fanouškové, viď? Já jsem si říkal, že by to pacor úplně jedním pařátem nedal. No. Já jsem žil, chtěl bych pořád na Montyho. Monty, buď říči, že mě lehká kámo. Tak, můžeme se tam ještě, jo. Ty tam co, kadíš? Ne. Co? Luky, tady Luky. Já uklidím stůl. Jo. Víš, Montyho. Jasný. Můžeš? Jo. Monty, budeš jsi měl lehká kámo. To taky znal? Znal ho osobně? Znal. Znal. Já jsem ho znal nevím kolik, 3 a půl roku. A... Já jsem ho znal od, že když žil Botošák. Jo. Pardubická smetanka. To neznám. Bezdomovců ho budou znát.
Oni viděj. Tak to Tomino se tam vypouští. Střih. Lukino. Lukino se tam vypouští. Ty jsi mě jmenoval. Ne, to je přezdívka. To je přezdívka Lukína. Je to takzvaný močopůdný Lukino. Hle, Aleši, plánuješ, že do městečka jet? Dneska ne, už dneska ne. Ale tak tam nikdo nebude, tam bude chrápat, předpokládám Liboros, bude tam asi Monika a tím to je prázdný. A já se tam podívám. Georgios s Clarkou jsou, li tam šli a Georgios byl v práci, volal mě, ať bych pro ně přijel, protože ho vyhodili asi za 5 minut, jsem dočel na fleku. Hele, dobrý, takže běž. A Monča je znovu těhotná? Jarino, běž. Monča, Klárka je těhotná, ale má peníze připravené na potrat a bude se potrácet. Já si oprcat. Jo, koho? Klárk. Takže to je s tebou? Já. Lukino? Já to dítě chci, takže ji uškrtím, jestli je potratí. Takže se s ní domluv, aby nepotrácela. A budete mít spolu malinkýho... Co? Dobrý, ale majsteros, dobrý, já si teda stavím nějak po obědě s těma fanouškama z Frýdku místku a tyto trenky jsou volné, kdybych je si chtěl zapůjčit ti. Ne, ty jsou moje, prosím. Ty trenky jsou volné, já bych potřeboval trenky. Ne, ty jsou moje. Jsou tvoje, jo? Nejsou, protože já jsem tady měl jednu kamarádku a ty trenky jsem stavil. Neříkej mi detaily. Hele, dobrý, já jdu, ty jdeš, budeš tady ještě? No ale jestli můžeš mi vzít nějaký směr do města. Jo, takže majsnero si Vingos a zítra. Jebej. Tak a máme tady úplný závěros. He, závěros. Chceš někoho ještě pozdravit si? Ale tak jestli můžu, tak ukážu to určitě mamce. Ahoj mami. Ha, mami, nemám money. So money. No money. No funny. Ale máš mami. Mám mamku. Hele, je to takový krátký jenom videosák, je to vyloženě pro tebe a abyste viděli, jak Meissnerost tráví vlastně dneska oficiální 60. 18. Hele, večer. Hele, chci říct, že Meissnerostky rozhodl... Počkej, nechoď tam do závěru, babyno. To je do prdele. To je babyno, počkej, on se tam... Hele, Meissnerost se vyznám od původní... Já se jmenoval tam na nádraží, že jo, ještě než to fungovalo, jakoby se ho představilo. Prst tam můžeš dát, prst se dá poznat. Takže tam byl nějaký prst. Metučovíči, který fungoval, jak fungoval. Ty máš nehrad. Nebyl takový, jaký byl. Teď jako je svůj, jaký je. Fadím mu a je to, je to pro mě člověk, který... Je celebrita. No je prostě svůj člověk. Dobře, tak všechno... A všem, všem dobrým lidem chci říct, nebuďte falešní. Buďte takový, jaký jste. Jo. Ty máš takový dobrý proslov. Taky si to myslí. Jebej! Tak, zdravíme Míru se, zdravíme... Lukáše. Lukyho a jebejte. A mrdejte. Klasicky.